Zaokrouhlování do tisíce na stovky. Tak se do toho pustíme. Já to vyzkouším na čísle 530. Mezi kterými stovkami číslo 530 leží? Leží mezi 500 a 600. Nyní si zahrajeme hru, kam to má blíž. Takže tu si zahrajeme na číselné ose z jedné strany 500, z druhé strany 600. Tak, kde asi číslo 530 leží? 510, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590. Takže ještě jednou 510, 520, 530. Podívám se, má to jasně blíž k 500, 500, 530 zaokrouhlím na 500. Zkusím dát na místo jednotek nějaké číslo, takže 531. Kdybych to hledal, tak to bude kousíček za 530, takže to zase bude. Blíž k 500, takže to zaokrouhlíme na 500. Zkusím na místo jednotek dát vyšší číslo. 539. To se dostanu možná až semhle skoro k 540, ale stále, stále je to zaokrouhleno na 500. Takže je úplně jedno, co máme na místě jednotek. Pokud chceme zaokrouhlovat na celé stovky, zajímá nás pouze a jenom o jednu nižší řád, a to jsou desítky. Takže m, taky se mně stále nechce kreslit si číselné osy, takže si připomeneme zaokrouhlovací pravidla. Dolů. Zaokrouhlujeme nulu, jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, nahoru zaokrouhlujeme pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku. Vyzkoušíme si to na dvou příkladech: 80, 30, šest. Je přibližně. Chci zaokrouhlovat na stovky. Co mě bude zajímat? Budou mě zajímat pouze desítky. Je tady trojka. Trojku zaokrouhlujeme dolů, to znamená na nejbližší stovku, která předchází to, tomuto číslu. To je osm Vezmu jiné číslo. 991 rovná se přibližně. Takže opět chci zaokrouhlovat na stovky. Zajímají mě desítky. Na místě desítek mám devítku. Devítku zaokrouhluji nahoru, čili na stovku, která. I hned následuje po tomto čísle, a to je tisíc. Tato stovka je vlastně první tisícovka, takže 991 je přibližně tisíc. Takže jsme se naučili zaokrouhlovat do tisíce na celé stovky.